Je pred nami ďalšia diskusná relácia, tentokrát s futbalistami Spartaka Trnava. Pohodlne sa usadte, práve teraz začínáme. Pekný den. Hostiami v tejto diskusnej relácii, ako sme spomínali už v úvode, sú futbalisti Trnavského Spartaka. Martin vyskočil, vítej. Také vítam, dobrý den. A takisto stále ešte kapitán Trnavského týmu Roman Procházka, takisto aj tebe pekný dobrý den. Dobrý deň. Začneme aktuálnymi témami od Vyskyho. V Overecku, nový kontrakt se so Spartakom Trnava, takže předložení zmluvy o další rok. Proč teda Trnava? Proč jsi se rozhodoval pre Spartak? Tak rozhodl jsem se, bylo tam víc prostě věci, prostě se rozhodoval. A a hlavně důležitá byla prostě nabídka od Spartaku, jestli má zájem, což měl a pak už vlastně bylo na mě, jak se rozhodnu já jestli, a co budu řešit. Já jsem se rozhodoval tím, že prostě nejsem tady chvíli první rok, že bych chtěl zkusit něco nového, to, zas, to jsem právě nechtěl a už jsem tady třetím rokem a, a poznám, tady, poznám, tady, vlastně ten kraj, ten klub a všichni lidi tady kolem dokola a, a s lidmi tady mám do, dobrý vztah, takže tohle taky rozhodovalo a, a samozřejmě mě potěšila nabídka, když jsem dostal Spartaku, že že by měli zájem, pokračovat, bych tady pokračovala. Ještě jednou říkám, byly tady ty vlivy, že to mám jako takový přechodný domov tady, že už jsem tady díla. a to bylo taky hodně důležité. samozřejmě pak ta sportovní stránka, která prostě se tady buduje, buduje se nějaké můžstvo na, na nový stadion. A i teď se byla Evropská liga, to taky byl ten faktor, co, co mě potěšilo, nebo dalo plus v tom rozhodování. No a chtěl bych se taky dožít toho nového stadionu, takže eh, bylo tam těch atributů na to rozhodování více. Bylo možná něco jiného, ale bolentonava? No, něco se tak šuškalo a to, ale já jsem to říkal už předtím, že jsem s nikým na konkrétní téma prostě, že skončím tady nejednal, a, nebo že jsem si domoval... On má někde jinde, já jsem čekal, jak se to tady celý a, a až vlastně bude konec té sezóny, až v klidu si můžeme sednout a, a říct si vlastně ty možnosti a domluvit se, no. takže e, jsem to na nějak v sezóně a říkám, něco se tak šuškalo, ale to už je stejně jedno. Tak pojďme k Romanovi, ty si nedávno u nás Spartak TV v této relaci povedal, že tvoju budoucnost moc neřešíš že necháš to zatiaľ tak, že nech sa skončí súťaž. Teraz už to asi budeš musieť riešiť. Je známe, že 9. júna sa máš hlásiť v tvojom materskom klube Levsky Sofia. Tak je to pravda? Tak ano, prišiel mail z Levsky, že 9. začínajú prípravu a že sa tam mám hlásiť, aj sa tam musím hlásiť, keďže tam mám zmluvu. Takže půjdem tam a, a, a uvidíme, čo bude ďalej, lebo Dohovorím, mám tam ešte rok zmluvu, tak sám som zvedavý, nebo udělali se tam nějaké zmeny, teda dost veľké zmeny, či už trénerské, funkcionárské a takže zase to tam bude úplně niečo nové, jak to tam bylo, tak, tak som na to zvedavý a pôjdem zistiť situáciu, jaké čo, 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 majú plány alebo či se mnou počítajú nepočítajú a potom uvidíme čo ďalej. A sa tak trošku těšíš na nové prostředí, alebo ti je tak trochu smutno za tým kolektívom v Trnave? Tak ono to má dve stránky. Ja musím povedať, že ja som tam bol spokojný ten rok, čo som tam bol. Zvykol som se tam pomerne rýchlo, zapadol som tam rýchlo medzi chalanov, aj, aj som si zvykol na mesto, aj všetko. Takže samozrejme aj sa so těším, ale, ale, to, že mi toto bude chýbať, tak to je úplne jasné. Jako ten kolektív za tú sezónu sa spravil výborný a, ta partia bola super. Takže mne chalani budú veľmi chýbať, a, ale jednoducho taká je realita teraz, Mám tam zlouho, takže musím tam jít. Či chcem, či nechcem. Musím. Pojďme na začátek sezóny. Vysky, ty si začal v júli v Trnave, potom si odešel do Českých Budějovic, v zime návrat do Spartaka Trnava. Představoval jsi si tu jar tak, alebo jsi z toho tak příjemně překvapený? A tebe se darilo a celému týmu. Tak já si myslím, že z toho nejsem překvapený jenom já, ale, ale víc lidí, co vlastně se tady v tom fotbale nebo kolem toho fotbalu pohybují a prostě byly dany nějaký cíl na začátku sezóny se hrát klidu z tabulky, protože přitom tom všem, jak se buduje stadion a to je, to, je to komplikovaný, složitý. A chci se ty cíle se nějak drželi vlastně i do té zimy. Já jsem mezi tím na pár měsíců odešel, nakonec jsem se zase vrátil a ty cíle Nebyly změněny, byli stále stejný a s tím se vlastně do té, do té jarní sezóny šlo. I po dobré přípravě a dvou špatných zápasech už vůbec by nikdo nedoufal nebo nevěřil v to, že budeme sedět na konci sezóny prostě s, s takovýmhle, s, takovýmhle, s tohle, borama, co máme a, a budeme vlastně nedostižitelně, nedostižitelně na třetím místě. Takže si myslím, že to překvapilo všechny a nejenom mě. A, a, a zase prostě dobře, kdo se na to podívá, prostě celkový, celkový průběh té sezóny, nejenom třeba pár zápasů, tak to, tuhle sezonu musí hodně, hodnotit hodně kladně, a protože bylo tady tolik změn, to jsem ještě v žádném klubu nezažil, že by se takové takovéhle posun s hráčima dělal dělala. A nakonec vlastně z toho vyplynulo to třetí místo, což si myslím, že to je nad plán a, a musíme to brát hodně pozitivně. Ty keď si jenom v letě do Spartaka Trnava po té roční odmlke v Levsky Sofia, našel si v podstatě úplně nový klub, nový manažment, nový trenery. Nevím, či v šatni si někoho poznal, nebo skutečně se to velmi, velmi vymenilo. Splnilo ten rok teda Trnave ty tvoje očekávání, s čím si sem přicházel nebo mohlo to být lepší, nebo ako to hodnotíš? Tak lepšie, by to bolo, tak to už by bola asi ozaj len Ale ja keď jsem sem prichádzal, tak samozrejme udiali se tu velké zmeny po té sezóne, která nebyla príliš vydarená. A ja, keď som sem prišiel, tak jsem sem prichádzal s jediným cieľom a to, aby se Trnava vrátila tam, kde tam, kde sme boli predtým, keď som odchádzal, možno samozrejme, že teraz to není ale moja zásluha, je to celého kolektivu, ale, ale ten cieľ jsem naplnil, s ktorým som si myšel já osobne. Som rád, že sa mi to podarilo, tak, takže samozrejme nikdo to nečekal, ani ja som nečekal, že to bude tretie miesto. Všetci sme chceli, chceli byť vyššie ako minulú sezónu, takže aby sa nestala taká sezóna, jaká bola. Takže to bol ten cieľ a ten cieľ sme splnili a, a, toto všetko je nad plán. Ale keď sa pozrieme na ten, na ten kolektív a na to mústvo, tak musíme uznať, že naozaj máme kvalitné mústvo, máme tam výborných hráčov, takže ono... Podľa mňa to třetí miesto není až takým obrovským prekvapením, lebo na, tu, na to zložení toho kádra, tak já ja si myslím, že máme fakt solidné mužstvo a i na čem stávat. Já, ja, keď tu nebudem tu další sezónu, tak budem chalom držet palce a, a verím, že, že ta tá sezóna táto je taká štartujúca a, a bude to pokračovat minimálně tak, ako to bylo teraz. Vy jste v té kariére obidva preskákali už mnohé, mnohé kabiny, mnohé partie. Vysky, aká byla ta tento rok v Trnave? Kabina jako? Jako manšaft, party? a jo, tak jsem tady byl od léta, samozřejmě potom jsem odešel na chvíli, pak zase jsem přišel jak byla v zimní, po zimní přestávce a taky se zase udály nějaké změny. Docela se tady tento, tento, tuto, tento vlastně ročník se odehrála, se to tady pohybovalo hodně těch hráčů i, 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 z toho vlastně B týmu, kteří chodili mladí kluci, co tam, co tam jsou a jako takhle, Manchaft a kabina si myslím, že fungovala, co se potvrdilo i teď vlastně v té, v té jarní části, že se to prostě nějak smelo, dalo se to dohromady. Je tady plno dobrých fotbalistů, těch mladších, těch starších, když se ohlednu za tím, že prostě e, jsou tady hráči, kteří to míň odehráli a všude jinde by prostě hráli a byli by tam patřili mezi nejlepší tak to každý prostě vidí a stačí se podívat na, nevím, na, na některé zápasy, kdo byl na lavice, ten, byli to hráči fakt, že eh, by druhým klubu hodně pomohli a tady prostě tady byla ta konkurence docela, docela velká a i potom, jak se nám začalo dařit, když jsme udělali tu šňuru, tak prostě bylo vidět, že to můžstvo šlape a a že, že, se to nějak sedlo a jestli prostě vypadl ten nebo druhý, tak druhého ho dokázal nahradit. No. Takže ti hráči a partia, a, a nezažil jsem tam ke mně nějaké velké rozpory nebo hádky hra, mezi hráčema, což nikdy bývá, protože nikdo prostě nechce, nechce sedět na lavičce, ale tady to fungovalo tak. Byli tady starší hráči, kteří to prostě, já taky mezi ně patřím, kteří si museli nějak na svoji šanci počkat, nebo si čekali a trénovali vlastně a, a, a nehrávali, ale jsou to prostě výborní hráči, kteří tady do toho to patří a, a byla to zásluha všech, co prostě vlastně v té kabině byli a co, co se tady vlastně dokázalo no, za, ten, za ten ročník. Takže bych chtěl vyzývat každý každýho. A, a myslím si, že všechno si sedlo tak, jak, jak by mělo. No i ten konec to vlastně ukázal. Roma, z tvého pohledu jako kapitána, ta partia v kabině? Tak já si myslím, že to je jedno, jedno vlastně, díky čemu jsme to dosáhli, co jsme dosáhli, je to, že ta partia byla super a ten kolektiv ťahal, ťahal spolu a je tam veľa mladých chalanov, ktorí <laughs> možno občas si zaslúžia trošku poza ucho a možno taký nějaký starší, starší taký horší hráč, který by mi něco povedal horšie alebo něco zlé, tam sem tam chýba, protože my máme můstvě starších, jak je Whisky a taky, ale jsou, jsou... Já osobně jsem zažil oveľa horších hráčov, jako Sony, oni jsou na nich dost takže někdy občas si zaslúžia ti mladí chlapci, ale ale nějak vždy jsme to vedeli se nějak dohonu na všetkom a aj i tam boli možno nějaké menší hádky, ale vždy to bolo naozaj také menší, lebo já ja jsem tu zažil už všelijakých starých hráčů a také chování, ako mali oni ku mne, keď ja som mladý, tak to už asi neexistuje a, a nikdy by som ja taký nebyl na tých mladých, takže my sme sa väčšinou vždy vždy nejako dohodli nějakou rozumnou rečou a a nemuselo se to řešit jinak, takže aj keď možno hovorím, občas to chýba, ale vždy jsme sa vedeli dohodnout na všetkom a, a to bol základ toho úspechu ta partia a to, že sme išli za jedným cieľom všetci spolu. Ty si po Dunajské středě dost tak emotívne vyhlásil vtedy krátko po zápase že aj keď sa remizovalo z Nitro v tom prvom jarnom kole a prehralo s Dunajskou stredou, že ty tomu mužstvu neskutočne verí, že podľa teba ešte urobí výsledok? Kde se to v tebe bralo, alebo ozaj si dôveroval tomu tak mužstvu? Tak ono, já ja se s těmi Michalami stretávam každý den, já ja ich vidím na tréninku, já ja ich vidím mimo tréninku, já ja ich vidím stále, takže možno tak, ako ich nevidí ty fanúšikovia, ktorí nás vidia iba tých 90 minút na tom a za tých 90 minút sa nie vždy všetko podarí tak, jak chceme, tak, jak si želáme my. Ale ja vidím tu prácu na tých tréningoch a, a tu přípravu, prípravu som videl, ktorú sme absolvovali. Tie zápasy, ktoré sme tam těžké odohrali. A ja som viděl v těch chalanoch obrovský potenciál, v těch mladších a aj v těch starších, ktorí možno to ne, neukazovali prvé zápasy, ale potom se to naplno ukázalo v těch dalších zápasoch, že naozaj mají kvalitu a jsou to výborní futbalisti. A já jsem len rád, že tie slova sa moje potvrdili, ktoré som povedala. A že jsme to vlastně ukázali všetkým, že naozaj tu kvalitu máme a že ti chalani se ještě dokážou posouvat vyššie a ještě budou lepší. Ak teda ostanou nohami na zemi a ak si to v hlavě všetko tak jako doteraz, tak naozaj tomu se to může být ještě velmi dobré. Výsky, onedlou je před námi nová sezóna, co v něj? Nové výzvy, tento rok teda třetí místo. Vždy se hovorí, že ten cíl má být taký, že další rok minimálně o jedno místo lepší. Čeká Spartak Trnava. Evropská liga, čiže dvě súťaže minimálně na začátku sezóny, náročné? No tak určitě, já jsem tady zažil druhý místo a taky se říkalo, že pak, když se zastup jak to měl být titul a nakonec to byl titul málem z druhé strany, z konce tabulky, takže je to takový, no prostě ona ta sezona se vždycky odvíjí od toho začátku, jak se to jak se to, jak se to rozjede a určitě prostě bude bude to, bude to složitější, protože bude o soutěž navíc a, a ten tlak bude větší, protože to Evropská liga pro kluky, co jsou vlastně mladší a to, tak se můžou ukázat dostat se úplně jinam. takže si myslím, že je to jedně dobře a doufám, já doufám, že vlastně to, zůst, to zůstane tak, jak nějak v tom pokupě, jak je a, a že při dobrém doplnění vlastně můžeme, můžeme vlastně zase atakovat ty výsledky, co jsme, co jsme dělali, no. Je to, protože je to jenom fotbal a může stát cokoliv, Můžeme zase třeba, začátek může být trošku horší, i když byl narád, vždycky se to nejlepší, nejlepší se to dobře rozjede, ale pak nakonec jsme měli taky v horší, špatně začátek a, a, pak jsme to nějak rozjeli, takže někdy prostě trpělivost těch lidí a, a, a prostě stát za tím mužstvem a věřit jim je prostě je dobrá, i když tady v Trnavě je to takový trošku složitější, tady, tady jsou lidi hodně nároční, jsem, Tady zažil už nějakou dobu, ale říkám, no prostě zase přijde, bude tady, bude to náročnější, jak, jak z psychické, fyzické stránky, když už bude soutěž víc. V Roskoligus jsem zažil už tady ty pohárové zápasy někdy za sebou, mám, takže vím, o čem mluvím a nebude to jednoduché. A my se musíme na to dobře připravit, dovolená bude chvíli, takže a tam si myslím, že nám v tomhle nic neuškodí, že se do toho nějak nedostaneme, ale jenom to prostě všechno dobře skloubit a nastartovat to tak, aby to prostě se rozilo hned z té první stanice a, a pokračovalo to dál. Chála Chala, něco hovoríte na volbu o dohrade Evropskou ligu Zlatých Moravcích? Možno Roman, uvidíme, či se to těba bude týkat, ale přece jen tvoj pohled? Tak je jedno, či budem hrať já alebo nie, ale já ja si myslím, že je to dobrá, dobrá věří, protože, pretože keď sa na to pozrieme z viacerých uhlov, tak, tak je to pozitívne, protože když už začnem už len trávnikom, který je v Zlatých Moravciach, je najlepší v lige, musím povedať, že naozaj tam je koberec krásný, takže se tam hrá vynikajúco. Ďalej, není to až tak daleko, takže to je znovu, jsou tam podmienky vytvorené úplně skvěle. Jako Víme, že Zlaté Moravce to robia tak naozaj super ten futbal tam, takže z toho hlediska je to taktiež super a ten štadión je tam pekný, takže já si myslím, že je to dobrá volba pre Spartak a bude vypredané každý zápas, takže já si myslím, že to bude super. Vysky, tebe sa dali v Zlatých Moravcích, tak nějaký gól zase nadviazať v Evropské lige? No, nevím, proč, ale za tím mám, mám, ráda. Já, já si mi tam vždycky, vždy se proti tím nějak dařilo golově, takže, takže, já jsem byl docela rád, když jsem slyšel, že se byl ve Zlatých Moravcích i když připadala do úvahu sednice. To, tam se mi taky líbí a docela dažilo, takže, ale spíš těch moravských víc, takže se přiklonil na stranu Moravec. Viděli jsme sami, že, je stadion tam teďka zrekonstruují, ještě nebylo dělané celý a i tak to už mají pěkný. Na slovenské poměry bych řekl, že ideální stadion a, a my, my, to nemáme daleko z takže volba určitě dobrá. A a pro lidi tady z že to nebudou mít nějaké velké kůže, by se jezdilo. Určitě by byli lepší, kdyby se to hrálo tady na domácím stadioně, ale situace je taková, že se to hrát nebude. A, ale ti lidi přijedou radši do Zlatých Moravec, jak do Bratislavy, takže, takže budou to. Myslím, že to ty lidi neodradí od toho a že tam bude taky na ten zápas Evropské ligy vyprodáno a my se budeme snažit o to, aby tam nepřijeli jenom jednou se podívat, ale aby tam přijeli víckrát. Vaše želania z Spartaku Trnele do najbližšieho obdobia, Roman? Tak želania, ja keď tu nebudem, tak budem, budem velmi veľmi držať palce, pa, palce, lebo naozaj, jako som už povedal veľakrát, tomu to stojí je dobré a ja verím, že tomu stvo ostane pokope a možno ešte prídu nějaké posily a, a, že sa ešte skvalitní a budem im držať palce, budem, budem samozrejme sledovať všetko okolo štadióna a prajem hlavne, teda by zdráví zdraví a, a když bude ta sezóna úspešná, ako bola aspoň tá tak, tak, to bude super. Asi máš takú túžbu určitě zahrať si raz na tom novom štadióne, ale myslím teraz v drese Spartaka. Samozrejme, že mám, tak já ja verím, že ešte si zahrám určite v Trnave a, a chcem si zahrať na novom štadióne, tak to bude úplne nádherné, to je. To je něco úplně jiné, to bude něco nové a, a bude to krásné, takže chtěl bych a verím, že se mi to i splní. Whisky. Tak Roman má strach trošku, on, on mi říkal, když jsme tady stáli, no v průběhu sezóny, že mi vyříkal, že že nemám má zhrát to dřevo kolem toho hřiště, takže si radši asi odskočí někde, někde do indijního klubu si zahrát, kde má ty tribuny, protože on chtěl spíš hrávat venku, doma se mu nechtělo hrávat, jak viděl to dřevo, No tak asi to bere tak, že si počká, až se to dodělá a pak si zatelefonuje, veme si zase kapitánskou pásku a, a, řekne, že jsem ty kluky dotáhl já tady k tomu, takže, takže všichni se určitě na něm můžeme těšit, on se tady určitě vrátí. Ale říkám, no až bude ten stadion, takže, takže si myslím, že tento rok to nebude, ale přejmu taky hodně, Romane, hodně štěstí, ať, ať prostě ještě vyzkouší, co mu povede, třeba se dostane ještě někam jinam, ale on tady už přijde ještě to musí potáhnout. Aniči tu budeš ještě ty. Když už pokračujeme v této odlehčené téme, jaký uh, byl Roman kapitán? Tak Roman, já si myslel, že se trošku tady pochválí, ale on to moc nedělá. Ale tak on chtěl, chtěl to, Roman chtěl říct, že když jsem si tu kapitánskou pásku vzal já, tak prostě hůře, jak nebudeme a a, tak on, on si to tak jenom podnosil a nakonec se mu to povedlo. Takže a, on byl ten kapitán, pod ním se vlastně udělal i ten úspěch, takže si myslím, že ho můžeme hodnotit jenom dobře. A, a takhle, Romana, mimo já, si, já s Romana mám dobrý vztah, my jsme spolu vlastně spolu na, pok, na, na hotelových izbách, takže já ho poznám hodně dobře. A, byla to dobrá volba na něho, nakonec si ho zvolila celá kabina. A takže Skoro celé. takže nebylo to jenom normální, že by si napsal sám papírky na sebe, <laughs> ale byla to, byla to celá kabina a všichni věděli, koho si volí a nakonec, nakonec vlastně zůstal on tím kapitánem a a tomu to táhl s tou kapitánskou páskou, takže já jsem s ním byl spokojený. Poslední otázka na vás oboch. Expresně kratučka dovolenky, 90 dní. Tak, kde ich budete tráviť, Roman? No tak já ja mám naozaj krátku, keďže už asi 8. Ho budem letět tam, takže to bude nejakých 8 dní a naštěstí som si nebavil žiadnu dovolenku, lebo by som asi musel rušiť. Takže neviem, no budem asi oddychovať a budem s přátelkou tráviť čas, ktorá, ktorá vlastne bude mít tiež voľno, takže možno na nějakou krátku niekam odbehneme, ale nejako sme to nenaplánovali, takže, takže budem oddychovať. Whisky? No já to budu mít podobně, akorát, že Roman nemá děti, takže já to budu mít s dětma. Mě, já mám vlastně pětiměsíční dítě, takže na, nám žádný, žádná možnost k moři nepřicházela v úvahu. Ne, tohle bych ani neriskoval a, a zůstaneme doma. Starší dceru jsem nechtěl okrazu dovolenou, protože ta byla s jednou u moře a ta miluje vodu, takže ta už, ta už měla dovolenou, ta se zrovna včera vrátila s babičkou. Takže tu jsme na okraji dovolenou a ještě budeme mít s nějaký výlet určitě a s další babičkou. Takže to jsem tak už trošku naplánoval. Já budu mít spíš v těch našich podmínkách, těch vnitrozemských, co jsme tam, ta naše krajina, tam nějaký výlet bychom si mohli udělat. Oba dva máme rádi památky, nějaký hrady, tohle, takže se oni spojíme s nějakým aquaparkem, aby zase a i děti z toho něco měli rovno, spíš jedno dítě to malé ještě na to nebude přichystané, takže zůstaneme taky v, v, Česku a asi to nechám na, na, příští rok nebo uvidíme, co bude v zimě. Děti, děti prostě ty plány trošku naruší, ale zase jsem rád, že, prostě s něma, že s nima budu moc být a, a strašně se na to těším a, a, užiju si to tak, aby si oddychl a sice moc dlouho ne, ale a, a připravil se na to, aby tady je tady v plné zbroji 11. Našimi hostiami byli Martin Vyskočilo a takisto je Roman Procházka. Pekný deň. všetko dobré. No a takisto ďakujeme vám, vážení televizní diváci. Těšíme sa pri ďalších reláciách. Majte sa pekne. Dovidenia.